kamera s vysokým rozlišením, kterou slyším i za rok. A to je propojení? Ne, to je zvlášť. To se samostatně. Nejte, pojďte to fotit. No. To sundáme. Tak to sundejte hned. To sundáme. A ještě nejdřív plně první orgán a pak druhý, jo? Bezvadný, jak chrání tady, že jo? Herní policie, to je aktivní, bezvadný. Paráda. A od pana kolegy taky vás požádám. Tak oni chrání asi soukromý majetek, že jo? Na něj se tady bez dovolení něco vyvěšuje, no. To zase jako, tady vidíte, že tady má někdo nějakou provozovnu a někdo mu na ní něco lepí asi bez dovolení, že jo? To se nesmí, že jo, ve slušné společnosti. No tak ve slušné společnosti vůbec takový pajzl by tady nebyl, že jo? Proč by nebyl jako normální provozovna? Další základ. Tak co tady bylo předtím? Tady byla předtím nějaká jídelna zaplivaná, no tak je tady nějaká nálevna s nějakým automatem, no to asi každý dělá, co chce, že jo, no. Jasně, teď jo, tady člověk A nemělo by se to ničit a polepovat, to někomu patří. A když vám někdo bude polepovat barák, tak vám to taky bude vadit. Demonstrativní, tady se nic neníčí, že jo? Jak to ty nálepky a všecko, to vždycky zničejí, láka všecko, no samozřejmě. Ale vzhledem k tomu, co tyhle ty provozy zničily lidských životů a osudů, tak tohle je vyšší. Já jsem se byl zeptat v těch hernách, já jsem se ptal i policistů a nikdo nic neví, no. Jasně. Skutečně se nic takového nezaznamenal. Těžká pohoda. Já bydlím vedle 3 heren a není s tím nikdy žádný problém. Ani hluk, ani kriminalita, nic prostě, no. No, to je tady na Milady Horákový a tady jsou ty herny slušný. Kriminalita je u některých, ale u všech je to kupování a okrádání lidí. Dobrovolný, pane, ty lidi to tam házejí dobrovolně. Jasně. A teď vojeničko je u mazence ještě vykládají. Budete zakazovat v téhle republice alkohol? Ne, alkohol ne, proč? Zabil a zničil více jader. No samozřejmě. No, v rámci to, jako jo, ale musíte to provázat s tím, kolik se účastní lidí alkoholu, jo, a kolik se učí, no, jasně, a z toho, jaký procento vyprodukuje toho největšího negativního. Kolik vyprodukují herny, no, kolik dají obce? Co dají obci? Jaký dají obci? Kvartálně 5000 bedny. Ale těch peněz, které jsou všude pak prdeli. Ročně to dělá přibližně cca 8 ale to jsou peníze, které vůbec nikdo nemá potřebu. Já mě zaráží, že vám jde vždycky jenom o ty automaty a co to, že na poště se prodává sportka, prostě lidi tam prohrávají celý život peníze. Jo, ve státním podniku, že nejdete spíš proti státním podnikům. Proč ne? Právě proto, všude v civilizované Evropě došli k tomu, ne v civilizované Evropě, ve světě, všude, kde ten problém leta se rozvíjel. Tady ještě jsme všichni z nás tady chceli do plém, když byla regulace v Kanadě a všude možně už to řešili. Tak přišli na to úplně jednoznačně všechny studie, že ten typ tohoto podnikání nikdy nemá být v soukromých rukách, protože soukromník se na to bude dívat v rámci maximalizace zisku a v rámci tohoto optimalizace, no samozřejmě. A vy si myslíte, že Sazka se chová nějak jinak? Ta sportka, co tam prodávají ve státním podniku, Česká pošta, ze 135, ty se chovají úplně stejně. Vy to víte dobře jako já, protože to víte. Ze 135 miliard vsazených do loterijního biznisu 80 miliard produkují herny, maty. No, tak o čem se chcete bavit? A ten zbytek ty lidi to tam jdou dobrovolně svobodně naházet, zbytek sází na nějaký fotbal, zbytek sází. Moje babička byla celý život závislá na sportce, chudák, jo. Jasně. A provozoval to stát. No jistě, každou neděli se na to musel koukat na to losování, no. No jistě, no. No ne, mě jde o to, proč prostě vám jde o určitý druh automatů a o jiný druh hazardu ne, tomu já prostě nepochopím. Protože je to ten největší podvod a největší svinstvo. Prohraju tam 10 korun, jako tam prohraju 10 korun. A dneska zakazujete automaty a zítra budete zakazovat dýchání.